nemám moc kde jinde to sázet, tak si hraju vždycky tady v obyváku na zemi, za mnou jsou kuřata a koupil jsem, tohle je agro, normálně z oby, výsev a množení, tohle jsem v loni koupil v Kauflandu, taky výsev a množení a tohle jsem se letos koupil v Lidlu, teďka byl fakt nějaký. Je tam výsev a množení plus pěstování bylinek. A tady mají pro pěstování vzešlých rostlin a bylinek. A pak zase mají podpory klíčovost o zdravý růst rostlin. Tak nevím. Ale dám tam jenom. Tady jsem se našel takhle semínka. Zkusím. Zelí. Porek. Červenou cibuli, špinát, hlávkový ranej, král máje. Ten nevím, jestli ještě vyrostl, když tady expirace 2020. Ale mám tady ještě jeden bytlík, který má expiraci 21. A tady mám ještě kadeřavej crimson, nějaký salát. Tak zkusím tyhle čtyři věci. A mám takhle v těch misičkách, mám vždycky jeden, druhý, třetí. Ten z nich vypadal nejhůř. Všechny jsou jako normální hlída. Můj kompostem jsem přesýval jenom přes nějakou 10 na 10 mm centiáková díra prostě. Takže tam jsou docela kusy velký. Tak jestli to bude vidět. Ale sesypal jsem, nebo dal jsem do toho trochu perlitu, aby to bylo trošku vzdušnější. Že třeba vím, že salát ten nemá rád úplně uhnácenou hlínu, že ten potřebuje vzduch, že pak klíčí. A tohle to je ten z Lidlu. A to není vůbec hlína, to jsou takový jak rozemletý dřevo nebo tak něco, prostě takový vlasy z toho udělaný, nebo takový bordel nějaký. Takový habra, že nevím. Ten mi přijde nejhorší z těch všech, jako od pohledu. Jinak tyhle ty dva, které přijdou skoro stejný, jenom v tom agro, tak tam jsou nějaký bílej krystalek, cukr v tom nasypaný nebo něco. To nevím, co to je. Asi nějaký hnojivo nebo něco, nebo jestli taky na rozdušení jak ten perlit. Perlit jsem koupil taky v obě, nechtěl jsem nikdy nic chránit, tak v obě jsem normálně koupil agro perlit. A myslím, že to je úplně jedno. A teďka to teda zkusím. Všechny zasadit úplně stejně. A pak budu pomalinko koukat. Všechny nechám vždycky, aby byly ve stejných podmínkách. A budu koukat, kde to líp roste. Tak teď to zasadit a pak se uvidí, co dál. Agro. Tohle. A dával jsem, už vůbec nevím, co tam je, zelí jednou, salát jednou, ten hlávkový král má, ten tam je asi třikrát nebo čtyřikrát, protože nevěřím, že si s ním je, že budou živí, tak jsem jich tam dal víc. Jeden špinát, tři cibule, tři porky. A to je vždycky ve všech je to stejný. Tady se právě ten můj s perlitem, tam se to sázalo hůř, nebo dělali se dírky, protože tam je vidět, že tam jsou velký kusy různých dřev a tak, že to není úplně čistě hlína. Tady to je z Kauflandu. Co tam je? Nějaká kera. Kauflandácký. A vedle je ten lidácký z Lidlu. Tady je takový divný, se to bude vidět, takový jako kusy dřeva, vlasy nebo tak něco, jak je to rozemletý dřevo. A to je tenhle z Lidlu, co byl teďka někde v akci. Já tam píšu ještě bez obsahu rašeliny. Teď to všechno zaleju a uvidím, jestli to něco vyroste. Tak to bude takový video, až začne něco líst, tak to zase natočím. Potočil jsem, no, květináčky, ale jak to ne. Citrus. A tady v mém kompostu už leze taky. Takže jediný dva, který ještě chybí, je z Kauflandu a agro, klasický. Na to čtu dost, když jsem koukal na to na chili, jako na Facebooku na chili, co tam pěstují hodně, tak na to lidi nadávají. Já to používám x let a nikdy jsem s tím neměl problém. Je půl sedmý ráno a všiml jsem si, včera jsem si všiml, že už leze
tato potvora. A teďka vidíte, se sedí trošku čelovkou, aby bylo vidět něco. Tamhle to leze teda hodně pomalu. Nevím, jestli to mě vidět takhle. Tady ty leze, tady to leze úplně přes noc. To tady včera vůbec nebylo. Tady to už je pěkná. Tady stále nic. Tak uvidíme, co bude dál. Tak, trochu se změnilo. Tohle je ten lidlácký. Tak ten tam má stále jednu. Sice byla první, ale jedna. V mým kompostu leze taky furt ta jedna. Tady v agru z oby, tady leze jedna, druhá. To si myslím, že je možná špenát. Že tady z kaufu už je vylezlý. To je dneska, tohle to vylezlo, stopro. A tady je druhý ten, malinkatý nějaký. Už je asi pět večer, tak zase radši svítím čelovku, ať to je vidět. Tak jsem zdravý, jak to dopadne. Už to přesunul tady pod umělý světlo. Je vidět špenát. Ale podle mě je to zelý. A jestli se tím nejsem tam vysadil. To je. Tady leze ještě něco. Nevím, co to je zase. To je z oby. Kaufland. Ten tady leze už teda hodně dlouho. Teda má furt jenom to, co lezlo první lídláckej. Můj taky, jenom to první, co vylezlo. Jinak je to furt bída. Tady vedle, ty malý potvory, tak to jsou celery, blubový. Tam je zase barevná bazalka, normální bazalka. Čili, různý druhu, ty docela jdou. Tady saláté, ty jdou teda hrozně pomalu, bych řekl. Ale aspoň něco tam je. A ještě jednu vychytávku jsem si tady udělal. Aby tak nezářilo, krom v noci, to je otravný to světlo. Tak se teda pod tuto plachtu, co je z jedné strany je zlatá, z druhé strany je stříbrná. Takže vevnitř to je ještě extrémně víc odráží světlo. Tak se budou líp růst. To je taková ta na přikrytí, taková záchranáři přikrývají, tak jsem to našel doma. Takže to zkusím a vypadá, že to funguje. Já tady mám tolik světla a vevnitř vypadá, že je tak dvakrát tolik světla, jak se to hezky odráží. Čekaj, tady možná z boku podle televize, že by to bylo vidět. A jo, trošku světla tam je. A za chvilku budu moct zapnout i druhý patro. A pak můžu udělat ještě třetí patro. Pár dní zase ubylo. Asi to není vidět, ale u agra už vylezají krom jednoho všechno, tam vidím. Na vím kompost akorát, nevím, jestli to je cibule a furt to zelí. Tady taky cibule zelí. Tam je cibule zelí a špinát by to mělo být. To je zatím furt ten, na který, na který nadávají lidi nejvíc, agro. Tak ten zatím z tohoto leze nejlíp to vypadá. Teďka to jsou tři týdny. Co jsem to zasadil. Jak vidíte, agro, to je asi nejlíp. A jsem mám blbý podmínky, protože zelí, to prostě chcíplo úplně na všech. To je úplně jedno, který to bylo. Ale jinak, u mě dost mizérie. Nevím, jestli to je zelí, teda zelí tady bylo, to chcíplo. A jedno z toho je pórek a jedno je cibule, nevím, který. Tady vidíte, že už vyrostly v oba dva, tady jeden druhý leze, tady jenom jedna věc, tady jenom jedna věc. Špinát tak nějak vylez na těch třech, krom mýho. A když mě říct, tak agro, to krom tady z toho nevím, co by mělo být tady, tak pět ze šesti věcí vylezlo. U mě dvě zatím, třetí tady leze, tady taky tři. Špinát taková mizérie, vypadá, že to je z Kauflandu. A lídlácký, tam vypadá, že dobře se daří tomhle z tomu. Nevím, jestli to je pórek zrovna, možná. Špenát. Zelí vylezlo, ale chcíplo. Nebo chcípá. A to vím, že třeba okurky a rajčata, ty prostě doma nepředpěstu, že tady je něco špatně a vadím to. Takže to je stejný, koukám zelí a to. Tak to pak, že teďka zrovna dneska dosázet je prvního třetí, tak jsem se rozhodl, že budu sázet
No, brokolici a květák. A takhle teda vypadají Lidl z Kauflandu. Všechno je to na, přímo na výsev a množení. Tohle je můj kompost. To vidíš, že ten je takový moc všelijaký. A tady je z agro z oby. Takže bych prostě řekl, že bát se toho člověk nemusí, ale na to, že na agro všichni nadávají, tak já bych řekl, že z toho vychází nejlíp a vím, že já ho používám dlouho a nikdy jsem s tím neměl žádný problém. Četl jsem někde jsem na Facebooku čili, kde jak pěstou čili, že mají problém s tím, že když kupovali agro, tak jim z toho lítali nějaký mušky brouci, nikdy se mi nic takového nestalo, takže to asi o tom, jak to skladují potom oni v těch supermarketech.